dokonalé. Je čas na televizi. Stefanie, začínáš za 4, 3, 2, 1, start! Kolik jen znáš odstínů barevných? Celý svět máš se zrcadlí právě v nich. Míchej barvy, přidej kteroukoliv z nich. Uvidíš sám, kolik svět má barev nádherných. Celý svět barvami září, každé barvě se je mezi ostatními daří. Barvy, barvy, celý svět barvami září. Poslyš, Pixely, myslíš, že má Sportacus připravenou svou energetickou show? Uvidíme. Sportacusy, začínáš za 3, 2, 1, teď! Ahojte, děti. Rád vás vidím v Lazy Townu. Doufám, že jste si vzali nějaké ovoce, protože nás čeká spousta pohybů. Ano! Když nebudou mít žádné ovoce, nebudou mít žádnou energii a nebudou nikde dělat hopity, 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 hop. Hopsat. Co to je? Jde to odtam. Zpátky na vás, hoši. Dobrá, a Stefanie zpět na tebe.